seznámila s našimi dnešními účinkujícími hosty. Tato mladá muzika, cymbálová, je dnes už dobře známa po celém širém kraji. Úspěšně reprezentují naše město všude, kam je pozvou a kde vyhrávají. Vyhrávali už taky v zahraničí na festivalech, v Bulharsku, také v Holandsku. A my jsme je měli možnost poslouchat minulou neděli zde na Tvrzi při besedě pro starší občany. Jak jsme mohli poznat, tato muzika má dnes už skvělou uměleckou úroveň, a to díky jejich učiteli a vedoucímu Frantovi Žihovi. Je obdivuhodné, že v dnešní době internetu a technických vymožeností a anglicky zpívaných hitů dovede tyto mladé lidi přimět k folkloru a k tomu, aby s takovým nasazením hráli a zpívali naše slovanské písně. Patří mu za to veliký dík. A protože my starší občany, jak říkávala moja kamarádka paní Ratajská, nejsme zvědaví, ale rádi všecko víme. A že co nevíme, nepovíme. A já můžu přidat, že co víme, za chvilku zapomeneme. Tak jsem si nechala tady od Blanky Kohoutkové jmenovitě napsat všechny tyto účinkující a ráda vás s nimi seznámím. Ale mám dojem, že někteří chybí, takže potom mě to promíte, ale to nebude přesně. Takže tak mě to Blanička napsala. Primáška, to je tady Míša Křápková. Kdybyste nevěděli, do které rodiny patří, tak její babička je Hela Sobišová a Laďa je její dědeček. Budeme to podle té další generace, abyste věděli, o koho jde. Potom je tu nějaká Rouča Kotačková, která? Takže to je zase vnučka Mařenky Mitáškové, co má kovomat. Denisa Kořinová je tady, tak ta dnes chybí, má Ačko. Vítě Janečka. Je paní Pošmistrová, babička Anička Kremlová byla také paní Pošmistrová a dědu Kremla určitě všetci znáte. A druhé housle nám tady hraje Markéta Kvasničková. A je to dcera Boženky Kvasničkové, která pracuje na našem městském úřadě. Potom tu mám napsanou Kateřina Hrušťáková. Není přítomná, také má Ačko. Je po škole, tak. Říká tady vedoucí, že má Ačko, no. A je tu Blanka Kohoutková. A děvčica se to všechno vypsala. A tu poznáte, toto je zase její babička. Je Maňa Bacharová učitelka, kterou znáte všetci dobře. Ano, tak to je zase z té rodiny. Potom je tu Dalibor Králík. Ten Žihou nezapře. Celá podoba. Mařenka Žihova, jeho mamka, a Jura Králík, myslivec, tačka. Víte, o koho jde. Potom je tu Tonda Vitáček. Myslím si, že je to vnuk Fanina Vitáčkového a Jiřiny, kteří také mezi nás chodí u husu, Fanin je v pěveckém sboru. Je to tak, říkám to dobře? Takže jsem to nepoplétla. No a potom je tu Ondra Kolomazník, není přítomen, také je po škole. Martin Dej. Já si myslím, že jeho babička svého času vedla také kroužek, jmenovala se Popelková, že? Také vedla malé děti ke zpěvu a tanci, takže je to také v rodině. Cymbál a zpěv tady předvádí Luzka Rybníkářová. A Jardy, kteří tady mezi nás chodí. No a tady mě děvčice napsali, a už jste zatleskali jednu a můžete ještě jednu, nejdůležitější člověk, pan učitel Žíha. Honza Gregor, já jsem přespolný. Aj přespolný vítám, že? Vítajte.